Dneska bude hodně velké video, protože se podíváme na něco, co jsem hodně dlouho už se chtěl podívat, ale neměl jsem na to tu kuráž, ale už jsem ji vybudoval. Dnes se podíváme na ten nejhorší feministický podcast s názvem Vyhonit ďábla. Já pokaždé, co jsem něco viděl od nich, tak se mi chtělo plakat z toho, jak to bylo hloupé. Každopádně dneska to bude hodně dlouhé. Nevím, jak dlouho, jestli 20 minut, hodina, ale chci se podívat na většinu jejich věcí, abych se na to už příště dívat nemusel. Takže začneme na TikToku, pak půjdeme na Instagram a začneme od vrchu, neboli od nejnovějšího. Vydali jsme se na vyprask. Jak na vyprask, co? To už jsou nástroje, které nás budou plieskat. Počkej, to je jedna z těch, kde máš boty, mory. Takže jste šli prostě na vyprask. Jo, super, díky, že ukazuješ nohy. Takže se šli prostě spanking, tady je napsané. Takže prostě přes zadek vás placali. Já chápu, že v dnešní době prostě čím divnější věc uděláš, tím více trendy to je. Já to chápu, kam. Podívej se jenom na ten hairstyle, víš co? Jako jestli se jí to líbí a to nosí. Jenom tady prostě to dokazuje něco. Jedno jsem dokonce viděl v něk. Tenhle ten typek. Pokud se nepletu, tak tohle nějaký ten. Ty vole, já jsem úplně mě vypadlo jméno. Ale nějaký gay ekoaktivista. A to byl typek, který dal na Twitter fotku nějakého borce z obrovské SUVčko, pomalu Monster Truck. Napsal mu tam k tomu, že Small Dick Energy, protože měl tohleto a SPZku měl něco s ekologií, snad jakože, víš co, že si z nich dělá srandu. A borec k tomu napsal tohleto a jsem si řekl, kámo, lawyer, activist, human rights advokát. Je to on. To je prosím vás borec, který bojuje za ekologii, za lidské práva, jakože pro geje a podobně, jasné. A pak se podíváte na jeho Instagram a vidíte tam Thajsko 2023. Jak jsi se tam dostavil? Asi ekologicky. Podle mě do toho Thajska jel na kole. Víš co, protože je to ekolog, prostě bojuje za ekologii, tak logicky tam neletí letadlem, který vole za sebou nechá obrovskou uhlíkovou stopu tím letadlem. Tady někde zase vypadá si v zahraničí, nebo možná to je Praha, kdo ví kamo. Praha pro mě je zahraniční, já jsem z Brna teď. Nebo tady. Stockholm. Doufám, že do toho Stockholmu si taky jel na kole. Protože když ten typek bojuje za ekologii a na ten Twitter, on si mě blokl, se mi zdá, takže já se na to úplně nepodívám. Ale on na ten Twitter postoval ten příspěvek. S tím autem. Tak já teda doufám, že ten typek tam všude jezdil na kole. Jdem si poslechnout, co říká. Jediná cesta. Jednou jsem dokonce viděl v nějaký facebookové skupině, že se jako lidi domlouvají o tom, jak mě upadají. Jo, takhle, no, tak. To byl tak jako. No samozřejmě, lidi jsou hloupí, ty vole, a dělají hlouposti. Za mě násilí nic neřeší. Násilí je řešení jenom, když ten druhý člověk rozumí jenom násilí. Prostě až vždycky nejlepší je začít slovy a potom se to prostě vyeskaluje někam. Samozřejmě, když mě někdo napadne, tak mu nebudu říkat ne, přestaň, ale slova jsou podle mě lepší. Prospěšný ve flirtování je prostě jako nemít zábrané. YOLO, aha. The shit, out of it. Prostě sedím někde v baru, v kavárně a vidím prostě nějakého. Tohle je typicky, vole, člověk z pražské kavárny. Prostě nebo jsem jako na ulici a prostě motorka přijede a je tam prostě nádherný kluk na ní a teď. Tak se chodíš po mně. Au, more, řveš ty. Co ti je? No určitě vlastně první věc, na kterou se pamatuju, bylo vlastně, když jsem jezdila na ty otučňovací tábory. Mm-hmm. To mi bylo asi 7. Jo. Tam naši prostě dali. Něco řeknu. Pokud v 7 letech své děcko pošleš na otučňovací tábor, tak tebe bych poslal na rodičovský tábor. Pokud je dítě tlusté, tak je to 100% vina rodičů. Tak sorry. Dobré, to děcko může mít nějaké predispozice k tomu. Ale vole, mít obézní nebo morbidně obézní děcko, když mu je 7, 10, 12, no tak to je kvůli tomu, co ty mu dáváš. To děcko nemá prachy. To děcko nemá, kde jinde ty vole si koupí to jídlo, aby se nažralo. Je tlusté kvůli tomu žrádlu, co mu ty dáváš. Posílat děcka na tučovací tábor pro mě úplně blbost, když je takhle malé. Prostě změň mu ten jídelníček ty vole, nebo ho přihlaš do nějakého ty vole sportu, kurzu, kroužku, čokoliv. A fakt blbost. Když jsi to byl 14 dnů a byl jsem jako nejmladší a vím, že furt má před očima ty misky s tím okurkovým salátem, že takhle plave v té vodě. Fuj, more, školní jídel na styl. A není nic pro nás. Rose gold a kolíčky jsou super. A já nevím, jestli oni jsou lesby, vole, nebo kamoc, já nevím, vole. Nikdy jsem, ale před sexuálním partnerem nebo partnerkou nemasturbovala. Styděla jsem se za to, jak to vypadá. Přišlo mi to infantilní Máte zvuk na jedné, vole, straně. Já ukážu všechno, jako já nemám problém, jako vem za mě telefon, přečti si za mě zprávu, ale v moment, kdyby mi někdo jako bez mýho jako nějakýho vědomí lezl do telefonu, tak mi to přijde hrozně disrespektful, jak kdyby ti někdo prostě sundal oblečení a díval se na tvoje nahý tělo. Jak můžeš srovnávat telefon s nahým tělem? Ano, v dnešní době většina žen ty vole je tak hloupý, ty vole, že má nahé fotky v telefonu, takže v podstatě je to samé. Jednak jak se do toho telefonu dostane, aha. A druhá věc, no, to, asi to chápu, ale nedává mi to moc smysl, tak pokud ti to nevadí, nevím, proč ti to vadí
při něčem jiném, ale dobře, dobře. OK, pojďme si jako tady spolu. Já jsem s tím úplně v klidu, ale nebudeš mi vysílat do telefonu. V dnešní době Face ID můžeš udělat, když spí ten člověk. Nefunguje to, zkoušel jsem to s kámošem, ty vole, když řídil, tak jsem mu to dával takhle do držky, ty vole, protože jsem potřeboval na jeho telefon a jakoby nešlo to, takže... Vždy si totiž vezmu polštář, vložím si ho mezi nohy. Hej, už ne, už se mi to nelíbí, kam to jde, more. Co, hej, jak vypadáte, hej, co vám je, hej? Já to nechci doposlouchávat, když tady vidím tohle. Jednou rukou chytím jeden konec, druhou... Dobré, ne... Co děláš s tím jazykem, hej? More. Jo, tak to je... Ahoj! Čau! Víte, co je jazyk internetu? Nus! Já nevím proč, ale mě se ty holky zdají prostě aktivé, také ty 15-leté holky, co se poprvé dozvěděli ty vole o tom, co je to styk. Já se to budu snažit vysvětlit, ale já si to vysvětlím hodně blbě. Když jsi v něčem nejistý, tak naopak na veřejnosti působíš tou věcí až moc jistě a děláš z toho svoji přednost, protože kvůli tomu jsi tak nejistý. Dám příklad. Třeba nějaký člověk je nejistý z toho, že je strašně tlustý, tak všude ty vole ukazuje, jak je tlustý, sám si z toho dělá srandu, ale přitom v soukromí z toho je úplně vytřepaný, jak je tlustý. Tak to mi to přijde podobné, že oni dělají tohle kvůli tomu, že v soukromí, nevím. Ježišmarja, nejsem psycholog, nechce tady soudit, ty vole, co já vím, kamo. Říkám jenom, jak na mě působí z těch videí zatím. Já jsem si vybrala svého favorite striptera hned v prvom čísle. Hele, ten je hot, ale ten je cute a to tělo. Tak od něho chcem lap dance, protože funguje tak, že si můžete vybrat jméno toho striptera. Já si myslím, že i jméno by tě nechal si vybrat, můžu ti říkat Martine. Já reálně kamo nedokážu si představit moment v životě, kdybych tohle sledoval. Mě hrozně tak oni mluví, ty vole. O čem mluví, mi je jedno, kamo, ať si každý mluví o čem chce, ale to je jak mluví. To mě úplně, nevím, mě to dělá úplně blbě, kamo, já mám úplně nervy pak. Viděla jsi teďko to líbání Harryho Stylese a Emily Ratajkovsky? Speaking to se stálo? Harry Styles? Ne, podle mě spolu jenom měli nějaký to, možná spolu trochu randě, ale nemyslím si, že to je nějaký vážný. Sure. Ale líbají se tam, extrém tam spolu tak tancou při opile a pak se líbají, ale brutálně se líbají. To jako není jako a to je taky tak, otevřeš pusu, jako, vytáhneš jazyk a pak se teprve začneš přibližovat. A všichni to hrozně hejtějí, že dva nejvíc sexy lidi na světě a líbají se takhle. Ano, přesně. I like. Já taky. Moreta Borka se otevřela ty vole slovník, ne? Sure, I like, I like, to jsem já kam v páté třídě, když jsem zjistil, že dirty, ty vole, je špinavý, tak jsem vždycky vole používal dirty nádobí. Jakou máš nejradši polohu? Body count se ptát nebudu. Já jsem mega riešila body count. No. Ty s kterým spím, že jaký je body count. A potom mi někdo povedal, jako, že to není okay. Dobré, jako by lidi na body count. Kamo, to bylo tak nastříhané, že já jsem reálně, ty vole, nedokázal pochopit, co tam řekl. No, mi přijde, že není, no. Co tě, proč tě to zajímá? No. Jsem si stále nahlávala, že vlastně má to nezaujíma, že to je jako byla orientačná, takže chcem vlastně profesionálně vědět, kolikými lidi, jakože spí a který breča, víš? Právě, nebojím se opýtat. Kdyby mi povedal, jako, že typeček, že prostě spal s tolkou bab, tak jako by som byla, že OK, red tak flag. By som se porovnala. Počkej, takže ono je špatné ptát se na body count, ale když spal se stovkama vole, se stovkou holek, tak je to red flag. Kamo, Borka, feministka, vyber si, tak buď to se ho na to neptej a body count je jedno, anebo 100 je moc. Tak já to nechápu. Hej, tak vysvětlíte mi to. Já mám jasný názor, za kterým si stojím, ty vole, že prostě já body count řeším. Vy soklině neřešte, víš co, to je ta krása, vole. Vy si dělejte, co chcete, já říkám, co dělám já, jak já ty vole prožívám život, proplouvám životem, ty vole, já řeším body count u všech holek, teď to zní jako, že jich mám 10 najednou, kdo ví, ty vole, možná to někdy uvidíte na videu, jaj. Já mám prostě orientační číslo, u kterého se prostě chci držet, že já to vnímám tak, že pokud holka hodně střídala a měla hodně kluků, tak potom od různých částí, které mi můžou přijít intimní, tak jí přijít nemusí kvůli tomu právě, že jeden den měla někoho, pak zazne, pak druhý den měla někoho, takhle vystřídala pětkrát za týden, ty vole, rok v kuse, chápeš, a prostě se odosobníš od toho styku a od těch věcí, které mají být osobní, tak se od toho odosobníš a není to takové a potom, vole, ta holka může být náchylnější k tomu tě podvést, protože pro ní, já už jsem slyšel od několika holek, že pro ně ten samotný styk není tak intimní, ale je pro ně intimní, ty vole, že si spolu mazlíš, ty vole, si tady, ty vole, díváš se spolu večer na film a to, že je pro ně intimní a to romantické, ale vole, to nakládání romantické není. No a co se pak stane, když pro tebe to nakládání romantické není? No je ti jedno, jestli to udělá někdo, vole, jiný, někdo cizí, ty vole, a ne tvůj přítel, protože to není to romantické, co hledáš v tom vztahu. Já to tak vnímám, že ti to nebude tak štvát, nebudeš s tím mít takový problém, protože je to jenom to nakládání, ty vole, však to není žádná velká věda, ale kdybych se s ním dívala na film, tak už podvádím přítele, chápeš? Že prostě ti lidi to pak vnímají jinak, vole.
Takže za mě bodykon důležitý, vole. A vy si prosím vás vyberte teda, jestli je nebo ne, protože jakože se nedokážete nějak zhodnout, očividně. Mala asi, že jakou máš nejradši polohu. Body count se ptát nebudu. Myslím, že jaký je body count. A potom mi někdo povedal, jakože to není dobré. Not OK. Takže ty říkáš, že to není OK, ale pak řekneš, že to je red flag. Vyber si. Nemůžeš říct jednu věc a potom hned druhou, tyve, co jsi sugar daddy? Bože, jdem Dallas. Pohybuju se v gay komunitě, která je v lecčem toxická, nemyslím jako celkově, ale prostě jako část těch queer lidí jsou upjatý na tělo. Zase, proč tam říká to queer lidi a takhle, všichni lidi jsou takovýhle. Část lidí je toxická a část lidí je upjaté na to, jak kdo vypadá, no tak to sedí jakože na všechny lidi. Na nějakou krásu, tak se to, ta atraktivita očekává od ostatních docela brutálně. Tohle přesně jsou všichni lidi. V tobě vyvolá tenze toho, že nejseš do... No dobré, máš nějaký issues, dík psychiatrovi, tyhle. Jediná cesta. Strašně se rýše. Co to máš za posture? Hej, proč má Borka Krunýř? Prosím tě, jestli to sleduješ, slečno, paní, nevím, asi s tebou nikdo nejí, tak slečno. Seď rovně. Vím, že se ti to může zdat jako blbost, ale vole, za 5 let budeš mít normálně, vole, Krunýř. Jo, takže seď normálně, tak jak sedím já teď. Dobře, já sedím trošku takhle. Ale pokud seš sedět dobře, tak prostě si sedí, tak víš co, tak asi rovně. Já si budu kupovat asi novou židli, protože tohle je hrozné. Prostě se jakoby polohy a těž jsou jakoby články, kde prostě odporučají tlustým lidem nějaké jakoby sexuální polohy. No, logicky. Když jsi měla... Víš co, jako představ si třeba, když máš hodně obezní holků, tak prostě nedostaneš se tam tak dobře, pokud nejsi třeba z Konga, chápeš? Se nějaký problém, například, že ti prostě robil ten tuk, že to byla překážka při něčem sexuálnom. Možná nejsem tolik ráda nahoře. Ty vole, pánev crusher, normálně rozmáčkne pánev, tyve, teď jsem to cítil protože dokonce. Protože mě bolí jako nohy. Bolej tě nohy, jestli tě při tom aktu bolí nohy, tak to mě docela mrzí, to je docela smutné. Já bych se spíš bal o pánev toho typka, ale a o nohy. Pánev moc nespíš nohy. Mm-hmm. Ale to si myslím, že mám možná i netrénovaný. No, netrénovaný hubený holky. To mám já a to jsem i docela trénovala. No. A stejně jsem na, jako už nemůžu. Co to vypouští do světa? Já třeba osobně nejsem příznivcem takového toho body positivity a every woman is beautiful, protože mi přijde, že to vlastně opět jenom je ten narrativ, že každá žena musí být krásná. Jako i opakuju se zrcadla, jsem krásná, to je prostě jako pro mě bůž. Na začátku mě měla ty vole, teď mě pomalu ztrácí. Čit, jako, jo, protože to není pravda, že každá jsme krásná a hlavně nemusíme být krásná. Mně přijde, že to, že nebudu krásná, nebo že někdo není krásný, absolutně neovlivňuje jeho hodnotu lidskou nebo prostě jeho právo na to, že někdo, i kdyby byl tlustý, i kdyby fakt nebyl hezký, tak si zaslouží žít. To samozřejmě, ty vole. Tak já nevím, vole, kde je dementní natolik, aby řekl, že hnusný nebo tlustý člověk si nezaslouží žít. Mm-hmm. No, takže já mám pocit, že nemusíme si říkat, že jsme krásní, že i kdyby jsme nebyli, nebo ráno se probudím a fakt nebudu, nebo prostě jako co vinu a nejsem, nebo jsem nemocná a nejsem, tak furt má úplně stejný právo tady bejt. No to samozřejmě, ty vole, jako každý, kdo říká, ty vole, že hnusní lidi, tlustí by neměli existovat, tak je prostě dement, vole, no. Tak jako... To je to vlastně. No jasně, tady, vole, hračky podle kačky, ty, maminkovský profil nějaký, no pojď, s tímhle nesouzním, no to mě fakt strašně mrzí, vole. Podle mě je každý člověk krásný a především je krása subjektivní. Řekl bych, že všichni lidi mají ideál krásy něco jiného, ano, ale jsem si jistý, že kdybych ukázal 10 fotek nějakých random holek, tak podle mě většina lidí si se shodne na tom, která z nich je hezká a která z nich je hnusná. Protože ukážu vám tady Borku, která je prostě nehubená, netlustá, blondětá nebo černovlasá, 20 let, víš co. Tak by většina lidí řekla, že OK, je hezká. A pak vám tu ukážu Borku, vymlacené zuby, ty vole, nohy neže do X, ale do Q, ty kot. Chápeš? Tak jako asi tam ti lidi nebudou říkat, že jsi úplně hezká. Ale říct si ráno, jsem hnusná, mi asi nepomůže se cítit dobře. Jestli potřebuješ si něco říkat na to, aby se cítila dobře, tak je mi tě líto docela. Já nevím, já se cítím dobře, protože vím, že jsem prostě nejlepší na světě, chápeš? Já to prostě vím, já to chápu. Byla ironie, prosím vás, jo, děkuju. Ne, není, jsem nejlepší, já nevím kam, já se nemůžu rozhodnout. Každopádně, potřebovat si každé ráno říct, jsem krásná, jsem nádherná, a pak se kvůli tomu cítí dobře, tak nevím, je to smutné, no. Já se cítím dobře, protože prostě se cítím dobře. Chtěl bychom vás pozvat na brněnský Pride Week. Jaj, ty vaješe, že jsem tam nebyl. Pane bože, to jsme neviděl, že se ani koná. Jo, že za nebyl. Uvidíme se tam 5. června a budeme na promítání filmu Lonesome, který začne v 6 a následuje diskuze v 8.
a budeme se bavit, ano, my dva se budeme bavit s našimi hostěmi a budeme se bavit o promiskuitě v heterostěhoch, queer stěhoch, o střídání partnerů, o monogamii a o všetkom. Já jenom podle toho, co jsem slyšel, ty vole, a já vidím, tak je mi úplně jasné, že to jsou takové ty borky, které děláme, co chceme, ty vole. Já to nebudu dál rozvádět, já jsem chtěl říct ještě hodně hnusné věci, ale nebudu to rozvádět. My se dneska budeme totiž bavit o amatéři.cz. Co tě tam tak nejvíc překvapilo? Nejvíc mě překvapilo, keď vlastně otvoríte tu stránku, tak ta explicitnost všetkých těch jakoby obrázků. Že na amatérech je to divné. Prostě všade. Každopádně jsem zjistila, že na amatérech je ještě velmi zajímavá věc, která mě fakt baví. To se mě to nebaví, kámo. Třeba byla se svýma kamarádama v hospodě. No. A teďka prostě týpek vytáhnul telefon a říkal: "Hej, já jsem se prostě rozešel se svou bejvalkou a ona teďka mě chce zpátky a posílá mi takovýhle fotky." Tak začal jakoby v té hospodě ukazovat ty fotky na tom mobilu. A teďka se jako představte tu situaci, že se bavíme, pili jsme nějaký alkoholy, jsme takový jako uvolnění. A teďka jde ten telefon kolem toho stolu a všichni se tomu snijou, a říkají: "Hej, tak to je prostě prostě něco takového posílala." No ten typek je dement, ale... telefon doputuje ke mně a já mám jako na výběr, jo, buď to prostě jako nechat bejt, anebo prostě zapnout Agátu preventistku a zkazit zábavu. To reálně pak jako dopadlo, že vlastně jsem tam jako úplně zkazila večer, donutila jsem ho to smazat. To se jakoby... Ano, protože ty vles, když smažeš fotku, tak rozhodně tam není ještě v telefonu měsíc v tom koši, ne. Je strašně často takovýhle chvíle a je to fakt o těch drobných našich reakcích. Hmm. Můžeme prostě na to nějak zareagovat. Ok, zajímavý příběh, asi, nevím, ne, fakt je to nudné docela. Já jakoby od té doby, co jsem se začala identifikovat jako queer. To je, jo, počkej, jako, jo, asi, nevím, zjistím. A začala jsem jít s lidma, kteří jsou různýho genderu a mají jsou různýho genderu a mají různý části těla. Takže i různého genderu, takže třeba, že já nevím, nebinární a má třeba různé části těla, takže třeba chybí ruka, nebo já to musím doposlechnout. Ale části těla. A aha. Začali jsme se s tím víc jakoby hrát a vlastně jsem jako já sama sobě si dovolila rozšířit tu kategorii, co to vlastně znamená. Já normálně to nezvládám. Komentáře k tomuto příspěvku byly omezeny. Mně se to strašně líbí, že na každém jejich videu to je. No. Jak to probíhalo s tím holením? Co nejhladší, právě protože tam jsou tyhle blízký záběry. Že hodně holek určitě předtím bylo na nějakém laseru, že vlastně potom to nemuseli řešit vůbec. Já teda jsem nebyla, nestihla jsem to trošku předtím. A tam je úplně jiný UV záření a všechno, takže mě tam ty chloupky rostly celkově o dost rychleji než tady v Česku. To je smutný, že tam prostě holky nemůžou mít ani chloupek. Já nevím, odkud je ta borka, v jaké byla show, ty vole, nevím vůbec. O dost víc by mě bavili reality show, kde by byli normální lidi s normálními postavami, normální kůži a normálními chloupky. Jak normální kůži? Ejo, to je nějaký racist shit tady, ty vole. Normálními postavami, normální kůži, normálními chlupy. Co je to normální postava? Všichni, kamo, tyhle ty feministky a tyhle ty vole, jak strašně bojují za všechny, tak říkají, to nereprezentuje normální postavy. I co je, vole, normální postava? Ty vole, to jsou lidi, kteří se snaží rozbořit jakoukoliv normu čehokoliv, protože přece normy dnešní společnosti jsou strašně špatné. A co je teda v tom případě, vole, normální postava? Je to, vole, tlustý člověk? Je to hubený člověk? Je to vymakaný člověk? Co je to normální postava? Tak ať si každou má postavu, jakou chce, ne? Pokud je někdo hubený a tebe to, vole, trigruje, protože jsi tlustá, můžeš být taky hubená, jenom si líná. A tohle mě na tom štve. Kamo, někdo je tlustý a stěžuje si, to nereprezentuje, ty vole, tuhle tu moji normu, tu normální postavu to nereprezentuje. Tak pokud tě štve, očividně tyhle ty lidi štve, že jsou tlustí, zhubni. A co? Jdi do fitka, máš čas. Všichni máme čas, nikdo z nás není tak zaneprázdněný. I kdybys tam měla být půl hodiny, všichni máme čas. Pořiď si domů pás, cokoliv. Úplně mě to vytáčí tohleto. Neukazujte moji normu, kdyby tam byli normální lidi. Co je normální lidi, vole? Normální lidi jsi ty, protože nedosahuješ výšin jako ostatní, protože nejsem tak hezká jako ostatní, nejsem tak hezký, nejsem tak hubený, nejsem tak vymakaný jako ostatní, tak to není normální, já jsem normální. To je hodně, ty vole, sebestředné. Bombastic side eye. Nikdy by som nechodil s typkou, čo má jen pro fans. Criminal. Jo, jakože to je špatně. Práce je práce. Práci není nic zlé, za co byste se měli hambit. Jakoby, nevím. Nikoho hodnota neklesá, keď ukazuje svoje tělo, platí aj pri fotkách na sockách. Klesá čistě z toho důvodu, že hodnota věci, popřípadě lidí, je taková, jakou mají hodnotu pro ostatní. Takže pokud ostatní lidi si o tobě budou myslet, že jsi šlajská, že nemáš hodnotu a podobně, tak ji reálně začínáš ztrácet, protože ti ostatní ji v tobě nevidí, anebo ti ji nepřisuzují. V moment, co ty děláš OF, fotíš se tam bez ničeho. A pak by s tebou typci nechtěli být, tak ti zákonitě klesá hodnota, protože ti lidi o tebe nemají zájem, není o tobě takový zájem. Netvarme se, že takový lidi jsou horší, nebo že
jsme lepší, když ji neděláme. Podobné komentáře iba přispívají k stigmatizací práce a lidí, kteří vykonávají. Není to jednoduchá práce, je psychicky náročná. Tak ty se rozhodla, ty vole, tady fotit bez oblečení, ono to je těžké. Zdá se, že je na čase vám připomenout vaši feministickou mantru. Ne znamená ne, tečka. Každý má právo na jakékoliv preference a vy máte povinnost ho respektovat, ať se vám to líbí nebo ne, tečka. Tohle mi přijde hodně tenkej led, vydělávání si vlastním tělem prostitucí nebo por... Bude tvrdá dřina, nicméně takové práce nikdy nemůže být brána seriózně jako třeba doktoři, blablabla, jasně. Podle mě jsou kluci jen zhrzený, že musí do práce nějaká frajerka vydělává 100 000 lidí, nadávají doku a nevím co všechno, open-minded lidi. Dobře, tak jako zase jsme u toho. Oni jim závidí, protože vydělávají více. No tak jako, tak když to vezmeme jakože z tohohle ty vole argumentů, tak jsem tu pak třeba já, který jakože nemám se špatně. Ale stejně mi ty holky vadí a stejně je odsuzuju. Tak jaký je důvod u mě? Jo, já jsem incel. Jo, tak jo, dobrý. Velmi lidí je vykonává, protože neměli na výběr. Bože, ty taktice jenom utvrdili to, že jsou hloupí, ty vole, ty holky, ženy, nebinární, nevím co to je, kamo, nechci, vole, být zlý na ně. Ponuky práce v jejich regioně jsou nulové a potřebuju přežít, alebo potřebuju uživit děti, zaplatit dlhy a podobně. Ano, takže ty se dostaneš do dluhů, takže pak nemáš jinou možnost, než a co tak se do těch dluhů nedostat. Samozřejmě dluh a dluh, ty vole, je rozdíl mezi tím, když si někdo půjčí na dovolenou, nebo na auto, anebo když si někdo půjčí, a nevím, na operaci, OK. Ale nemá jinou možnost, co to je zase za blbost? A je tu za to kritizuju a jsem strašně rád. Ve většině případů souhlasím, ale toto holky nebo kluci, co šli na OF, neměli na výběr. Měli a jsou hodně dobře jistý tím, co dělají a hlavně za jakým účelem. No však jo, no však jasné. Kamo, to jenom prostě ukazuje, jak tyhle ty něco, nebudu je oslovovat, protože by mohly být vole zhrzení, ne, no chápete. Nikdo neodsuzujme nikoho. Jo, tak pojďme úplně ztratit všechny morální zásady, všechny vole životní zásady a prostě všichni děláme cokoliv ty vole, ať je to jakoliv nemorální či morální. Tak já tvojí babce udělám životko. Bude to nemorální, jak prase ty vole bude mi platit a já jí pak v životě ode mě neuvidí ani korunu, protože to životko, co jí udělám ty vole, taky nic nepokryje. Prodám jí hrnec ty vole za 10 000, který když dá na plotnu, tak začne hořet. A co jako? Tak jako, já se taky potřebuji uživit, chápeš to? A když tvoje babička je schopná dát 10 000 za můj hrnec, tak co jako? Já se taky, ale vy si myslíte, že tohle je špatný příklad, ale tohle je dobrý příklad. Protože ty holky na OF hodně často používají stejné taktiky jako tihle ti šmejdi, kdo znáte slovo šmejdi, co dělali to s těma hrncema, anebo ty vole, jak to je v různých televizních stanicích, že doplňte písmenko a ti, přesně tihle ti lidi. Tak OF šlajsky používají přesně stejné taktiky, aby z těch lidí dostali prachy. A vy říkáte, když to někdo schopný zaplatit, tak proč ne? Dobře, tak já tvojí babce ty vole, já jí sedřu z kůže more. Ta v životě neuvidí denní světlo, protože bude muset ty vole fárat v dole, kámo, aby se uživila a neumřela. Ale to je v pohodě, protože ona mi ty prachy chtěla dát, že jo? Ona byla ochotná zaplatit. A ty si řekneš, to je něco jiného. No protože vole, tam ti začne kikovat ta morálka, tak bych byl rád, kdyby vám došlo, že i tady jak by vám měla naskočit ta morálka. Pane bože, teď jsi měl velký rent, pardon. Znamená to, že teda všechny ty vztahy... Robí věkový rozdíl vztahy horší, no když to je třeba 14 a 20, tak jo. Některý jsou od sebe 15 let prostě... jsou jako horší než ty, který... Kámo, mě to úplně jedno, vole. Pokud vám obou už bylo 18, tak si dělejte. Kdyby bylo 18 a 60, OK. Víš co, sice v 18 furt nejsi úplně vyspělý, ale tak jako lepší než 15. Red flags vo vztahu s velkým věkovým rozdílem. Když fetišizuješ prostě ten věk? Když je tam pattern. Jo no. Radíme vám všetkým teraz. Je to zle, když ten člověk se tváří, že to tam není. It's not a thing prostě. Age is just a number. R. Kelly, 27. Alaya, 15 rokov. Vydali prostě jako by spolu. To je hrozné, kámo. Oni tam žerou, já tam slyším, vole, a do toho. Araya, 15, 27. To je hrozné. Já jsem si tady četl totiž ten komentář, co tu psal, nechci znít jako, že si nevažím práce, blablabla, a nepřijde vám ten projev už moc afektovaný ještě s tou žvejkou. No to je hrozné. Polo song. It's just a number. Well, it's not. Kámo, mě, ježiš, tenhle ten přednes mě úplně, mě to úplně triggeruje hrozně. Když to ten člověk netematizuje, a když to vůbec jako mě cítí. Kámo, já jsem ani neposlouchal, co říkají, ale jak to říkají, to je hrozné, vole. Bolest single ženy. Vy jste single? To bych netypl, tyjo, to bych do vás nikdy neřekl, ty vole, že o vás není z... Je, to bych ne... Já jsem to musel říct, pardon, já vím, že s ním hnusně, pardon. Já jsem to za sebe musel dostat. It would be so awesome. Kdybychom přestali šejmovat za počty předešlých partnerek. It would be so awesome. Jsem strašně rád, ty vole, že oni to tu rozvedli, ale okej. Okay. Jediné, co mě zajímá, jestli byl na testech a kdy. Kámo, tahle ta borka komentuje nonstop, co je? Tohle mě štve, když někoho slyším říkat o holkách, ne kvůli mě, že jsem z nějakého přiblblýho prince na bílém koni. Nečekala, nemám
problém říct a pokud má někdo pocit, že mi může krafat do toho, jak nakládám se svým tělem, tak ho pošlu obratem do hajzlu. No pokud, kámo, já jenom uslyším holku ty vole říct slova, nemluv mi do toho, co dělám se svým tělem, tak ty vole, je mi jasné, kámo, že to je přesně taky typ holky. Přesně ty, co vidíš tady dvě na obrazovce, tak přesně vím, že to je tenhle ten typ holky, ty vole, bez taky má uložené v playlistu, poslouchá je ty vole každý den a to uteču sám, to mě nemusíš nic říkat. Já uslyším tebe tohle to říct nebo vidět, že posloucháš tohle, já utíkám pryč sám. Já nepotřebuji ani nic slyšet od tebe. Že přesně takovýhle lidi vole, jako jsou tyhle ty dvě osoby. Furt nevím, jestli to teda nebinární, nebo to, oni tam mluví něco o tom queer a já nevím, jsem zmatený. Tak přesně tihle ti lidi to prostě normalizují, že je normální být promiskuitní. A ne, není to normální. A pokud chceš být, tak klidně buď v pohodě, ale nekaž to těm náctiletým lidem, že buďte takový, je to v pohodě. Recenzia na Wednesday, co. Ježíš, to je cringe jak prase, kámo. Jenom reagovala a za mě... Můžeme flirtovat s jinými lidmi, když jsme ve vztahu? Co? Je dost v pohodě teda, bylo to trochu flirtovní, ale jakoby... Proč se tváří Netflix, že jako lidi, kteří jsou v nějakém monogamním vztahu, tak nikdy neflirtují s někým dalším? Cože? To se děje. Jo, to se děje a všichni to víme, že jo? A je to úplně normální. Promiskuita je normální. Spí s kým chceš, je to normální, ty vole. Spí s kolika stovkama lidma, desítkama chceš, je to normální, ty vole. Flirtuj ve vztahu, je to normální. Bych vám rád řekl teda, že normální opět. Co je normální, ty vole? Jak bylo v tom komentáři, vole? Normální postava. Co je normální? Tohle to mi teda moc nepřijde normální, ty vole. Já nevím. Třeba já vždycky, když jsem byl s nějakou holkou, byl to jakože real vztah, tak jsem prostě jako v podstatě neviděl ostatní holky, protože na co, kámo? Pokud bych chtěl flirtovat a být s jinýma holkama, tak se s ní rozejdu a flirtuju a jsem s jinýma holkama. Ale když jsem ve vztahu, tak jsem ve vztahu. Samozřejmě rozdíl, když se s ní bavíš první tři dny, ty vole, a pomalu se neznáte. Ale vole, když už si prostě řeknete, ano, teď spolu jsme ve vztahu, to jo, chápeš, prostě už jsme si hodně blízcí. Proč bych měl potřebu flirtovat s někým jiným, ty vole? Jako jestli vy máte holky potřebu, že třeba po půl roce už vás to začne nudit a potřebujete znova ten zápal v tom, ty vole. A jdete pro ten zápal za jinýma chlapama, tak jakoby aspoň to o vás něco vypovídá. A jako to, že řekne, že flirtování s jinýma lidma, když si ve vztahu, je normální, tak to hodně vypovídá o těch dvou borkách. Hodně to vypovídá. Pokud to zůstane v nějakých mezích, ve kterých to tam rozhodně zůstalo. Takže si úplně říkám, jak prostě ponižují a šejmují lidi za věci, které stejně všichni dělají. Pane bože, všichni to dělají. Všechny feministky jsou vymleté, modrovlasé. Vidíš, jak blbě to zní? Ne, všichni to nedělají. A ne, opravdu to ani není normální. Kamo, já už to přestávám zvládat. Jak já už tu jsem 40 minut. Já jsem se normálně zamotal do spirály nenávistí a jedu tady. To jsou chlupy. Kamo, nemá chlupa těžší no. No dobře, nemá chlupa těžší nohy než na dobrý. No není to dobrý, ale chápete. Ale ať si je má v pohodě. Buď si feministka, empower woman. Limitovaný merch, 45 kusů. K čemu tě dělat 45 kusů hader, ty vole? Jako chápu, když máš třeba 100 fanoušku, ale ne, dobrý, to je jedno. Nebudeme tady řešit merch. Ale mám pocit, že ty 90ky v nás, jako pokud jsme byli nějak citlivější, zanechali docela otisk v tomhle smyslu. No a zpátky k té výchově a prostě moje máma, ačkoliv je jako nádherná, vždycky všichni moji kámoši říkali, máš tak krásnou mámu, blabla. Tak prostě celý život jenom řeší, aby nebyla tlustá, že není dost hezká. Teď je to teda stárnutí. Doufám, že se nebude zlobit, že o ní mluvím, ale tak to prostě je. A není to jenom moje máma, byla to moje sestra, byly to moje tety, moje babičky. Pořád se jenom řešilo, jak kdo vypadá. Pořád se řešilo, že támhle ta holka by si asi neměla vzít tak krátkou sukni, protože jako na to úplně nemá. A tyhle ty jako... Nepřijde mi jakože v pohodě, když jde někdo po ulici a ty po něm začneš řvát nebo mu říkat, že tyhle, ty jsi tlustá na tohleto nenos. Ale zároveň si myslím, že každý bychom měli mít v sobě nějakou vnitřní ty vole sebereflexy. Třeba já vím, že ty vole si fakt nebudu brát legíny, já vím, že si nebudu brát úplně triko, já vím, že si nebudu brát ty vole sukní, já, chápeš. Každý z nás by měl mít takovou tu sebecenzuru v tomhleto, nebo ne sebecenzuru, sebereflexy. Prostě, že já vím, že tohle to bych asi úplně nefitl. Ono to fakt nebude vypadat dobře. A jestli to potom si chceš vzít, tak jako do toho. Ale nemůžeš si divit, že někdo řekne, to nevypadá dobře. Samozřejmě, když ti potom řekne, ty tlustá, pí, no tak to je debil, vole, to jako nechápu, proč by dělal. No ale když ti řekne, to nefituješ, třeba kámoš. Hej, já vidět kámoš, jak si vezme kamo, nevím, legíny, sukni, tak mu řeknu, ej. Brousky, tak ale ne vlastně, my nesmíme nikoho ranit, já zapomněl, pardon. Jako sny, nebo prostě jsme se vzrušili. Nekontrolovatelné představy. Přesně, když jsme třeba viděli lvů nebo psů. Počkej, ty jsi viděla styk lvů a psů a měla si nekontrolovatelné představy a sny. Tu dokončí, prosím vás, navíc, nemám ty vole, tyhle ty ženy, lidi, já už nechci, prosím, ne tohleto. Nadpisek tohoto videa krásně poukazuje na ten celek. Nejhorší feministický podcast.
Je mě zlej, kámo, normálně. Ne, nemám co více říct. Kupte si hadry, kámo. Víš co, oni měli limitovaný merch 45 věcí. Takže já vás poprosím, 100 lidí z tohohle videa, kupte si tohle. A jsme dvakrát lepší, ty vole. Oni jsou dvě, takže budu čtyřikrát lepší. No tak 100 lidí, běžte tam, kupte si tam. Je tam hodně věcí. Trika, mikiny, různé barvy, kšiltovky, které já tam, vole, kukly. www.hater.tv, první odkaz v popisku. Mějte se krásně. Čau.